Čauky mňouky na zdraví lidi, vítám vás opět tu 6. série, doufám, že fakticky 6. z hry Sims 4 a tentokrát jak zničit, prostě totálně zničit život nahoře Langrabové. Ježišmarja, nějak jsem se krapet pozapomněl. A aby se zase nějaký chytráci nedivili, že včera nebyl Phantasman Deja Vu, protože vím, že jsou takový lidi, co si myslí, že když se něco řekne, že to musí mě prostě bejt a že se takovým lidem, co něco řeknou, a pak to nakonec neudělají, nedá věřit. No. Hele, jako fakt, prosím vás. Někdy prostě člověk zkrátka jednoduše zapomene, nebo má nějaký jiný důležitější, prioritnější věci, než prostě natáčet video. Nebo někdy prostě si chce jenom dáhnout a když byl zrovna víkend, zkrátka takhle, ale stejně si myslím, že ty prodlevy nikdy nejsou nějak extra velký a když má být nějaká větší, tak vás vždycky o tom čas informuju. Já jsem řekla jenom, ne, že to bude, ale co v ten den bude, když něco bude. Takže to taky nutně být nemusím. Jak už jsem říkal asi... No, září 2019, že už prostě to bylo to video, můj první den nastřen, tak jsem říkala, že taky prostě nebudu moc natáčet každý den. A i když je ta distanční výuka, a i když bych třeba jakože fakt jako měl čas, tak jako někdy prostě mám chuť si prostě odpočnout a prostě to video neudělat. Říkám si, nehoří, není to nějaká důležitá věc, co bych fakt nutně musela udělat. Vidíte, že to jak si mám anglicky, protože ono je to takový, že prostě když chci hrát si už čtyřku tu tím způsobem, ne přímo s Originu, ale se všema balíkama z těch stránek s tím Unlocked, tak prostě musí být ten origin pryč. A teď jak jsem si to právě chtěla nějak vyčistit místo nebo něco toho, tak zase je to anglicky, protože jsem dala ty původní simíky pryč. Asi bude nejlepší, když to prostě po celou dobu, co budu dělat tu sérii, prostě budu mít takhle otevřené, tím pádem mi pořád zaplej počítač, ale ono se snad nějak nic nestane. Právě vím, že několikrát to můžu udělat, ale pak už mi to zase říká, že mám předspaný počítač. Sice to mám nějak potichu, ale říkám, jakmile bych si ho vezl, tak by se zase mohlo stát to, že by měl obyčejnou šipku. A zpátky k věci, minule jsme se už s Nickem Denverem usadili, psa jsme sice moc dobře neadoptovali, ale už jsem ho vytvořila, takže Magnus už hezky máme a ten nám pomůže v tom nějak vůbec oblínout noci situaci. Takže dneska v dnešní části půjde o to, oblínout o půlnoci situaci a samozřejmě v temné formě, bo já vůbec se smím tušit, že Nick Denver vlastně, že je dvojí život a že je to napůl upír a napůl člověk, teda že je to vlastně upír a přes den člověk. Simíka jsem nechala toho původního, nakonec se ukázalo, že byl lepší přece jenom, já jsem si to hned myslela. A teď budeme právě muset plnit nějaký ty pracovní úkoly a budeme muset počkat, než bude noc, nebo klidně můžeme plnit tu aspiraci. Ať se pěkně mrkneme na ty hory. Kvůli tomu jsem to taky celý takhle se pokoušel obechcat. Tyjo, víte, co jsem se pokoušel úplně obechcat? Jsou nějaké věci, co obechcat jdou, ale zároveň nějaké věci, co obechcat nejdou. No, říkám. Počítač obechčujete tím způsobem, že nějakou hru prostě získáte co úplně v police free zadarmo. Jenomže takhle to právě nefunguje úplně snižno, já nevím, co jsem si jako myslel, že to nějak obehčiju. Třeba nevím, prostě jsem jen tak zkoušela demo, že jsem z 2021, nějak mě to prostě zaujalo. A už mě to bývalo zase popadlo. A pak jsem si řekla, ne, něco jsme si jasně řekli, žádný vysávání karty. No, a když už, tak ty prachy musíš hezky tomu člověku dát zpátky. A pak neutrácej, nevytávej někomu karty tolik peněz, kolik mu nechceš dávat. A já jsem teda fakt nikomu nechtěla dávat 1800 nebo 1600. No 1800 nebo 1600, to už je ve finále vlastně v podstatě jedno, protože 200 tam, 200 stran, jsou to skoro 2000. A já se neodlám jako jen tak prostě vyhodit vlastně v podstatě skoro z okna to 1800 nebo 1600, to prostě to mi fakt jako za to nestojí. A neříkala jsem náhodou, že to má nulní choreografie a všechno, že je to celý na prd. No, říkala, ale někdy člověk změní názor. A pak jsem si řekla, hele, dej tomu čas a prostě na to neklikej. Já jsem si tak říkala, bobechcávat. Nebo prostě jenom jdeho, když to jinak nejde. No, pak jsem teda našla pomálu zlatý důl.
Just Dance Now, já myslím, že prostě to, že to, že si to v cajku takhle najdu na PlayStationu, dám si tam ten kód přes ten mobil a že to jako pojede, no, tak budu ho muset pevně držet mobil, no. Jenomže pak se ukázal háček. Mohl jsem vám totiž za 24 hodin, době 100 mincí, ale to vám stačí jenom na jednu písničku, což je pěkně pitomý, že musíte čekat 24 hodin a pak on se ukámne jenom jedna. A já říkám, takhle to dělá člověk, který prostě jako fakt nechce něčí prachy vyhazovat. Říkám, kdyby to byla moje karta, tak vůbec nic neřeknu, ani popel. A říkal jsem si, už jsem se takhle několik let přiživovala na něčí kartičce, takže říkám, to už s tím musím skoncovat. A nebo prostě jenom nebo, když to nejde obechcat. No jo, to už nejsou ty starý časy teďko. Časy PlayStation 2 a PlayStation 1. To jste si vypálili CDčko, dali jste si tam tu hru, strčili jste to tam a fakt to fachalo jako originál. No jo, říkám, tenkrát se to obechcat mohli, ale pan na to, jak si o trojky přišli, že by to ty lidi pak tím pádem ty hry vůbec nekupovali a už to dneska nejde. A prvo na PC. Jako na kom, to bych teda chtěla vidět. A pak jsem řekla, no, klíč. Taky hrozně nesnažíte, když si chcete něco stáhnout. A pak vždycky musíte to, abyste dokončili tu objednávku, jakože objednávku. Provést, abyste provedli plnou transakci. Tak. Jo, mě se nedvozuje, ale tohle načítání už 7 minut, proč vůbec nic jsme nestihli. No, tady mluvím úplně okolo. Takže to byla se nějaký tapety nebo typy a ten na Fortnite a ten si krámy okolo. A to tím pádem byla se nějaký to, abyste jim dali telefon číslo. Jenomže to já zase nedělám. Včera si tam nechci zanést nějaký věd prostě. Takže tím pádem to dopadlo tak, že jsem skončil zase u dema a říkám, já to jako vydržím, já už to držím takhle s tím nevysáváním karty pomalu 4 měsíce, za chvíli duben, tak proč bych to nevydržela dál. Říkám, to není stejné, asi jen tak mi to tohle ten obal nepřistane. Takže by to zlevnili, to už bych pak možná uvážela. No jo, to byla říkám úplně skvělá klika, že jsem zvají se 19 za 500, za 500 večer prakticky. No já takový to, kolik to asi stojí, že bych možná si něco koupila, dokonce pak počkejte, je to tady, kolik že to je, já to tady mám zrovna teď otevřený, protože jsem právě zase opět dokončila svůj desetidenní takzvaný tělák, no, tak to tady ještě mám to demo, že jsem 2021 otevřený, tak já takový to, kolik to stojí, a pak 1600. Děláte si ze mě srandu takových peněz, kde by je asi vzali? No, já bych měla takových 1600 pro mě za mě, ale mě se prostě zkrátka nechce ani svoje prachy, ani prachy někoho jiného takzvaně vysávat. Že mi nějak tak dolází, že to vlastně, že toho nepotřebuji, že to, že se bez toho dá žít úplně v klídku. Já si takhle sama sobě říkám, ty máš Jazzen 2014, ty máš Jazzen 2019, ty máš Jazzen 2020, ty máš 3 Jazzen, co pa by si ještě nechtěla, rovnou všechny, co? No to by nešlo, protože ty první nejstarší 3 určitě ne, protože ty už jsou na PlayStation 3. A to si přece nebudu kvůli tomu zač kupovat PlayStation 3, no to vůbec teda. No, a pak bych zase litoval jiný věci. Kdybych si totiž já koupila Just Dance 2021, to říkám mě tak příkladově, ne že to hodlám udělat, já to totiž nehodlám udělat, tak byste pak neměli takový to video. Já mám v plánu udělat pomalu návrat zpátky v čase, ale ne, tam to nějaký úplně zase jiný, ne, ten můj flashback. Tak, dělej. Jako já si nikam nepolezu, člověče.
Vyvedení to, ale víte co, nebudeme to dělat to, co chceme stihnout. A dáme to do půl hodiny a co stihneme, to stihneme. Mně se to už zase nechce střelat, protože kdybych to střihala, tak by to tam zase v tu neděli nedošlo a zase by to nevyšlo a zase by se muselo čekat na další týden. Tak to necháme zkrátka tak bej, tak když tak ho zůstaneme doma, bože no. Tohle možný. No. Hele, koupím si bezdrátovky, možná webkameru. A bude to určitě lepší než Janský Jazz 2021. Hele, usuď. 1600 za 40 písniček. No stojí to za to? No nestojí teda. 1600, sakra, to, za to byste mohl mít, já nevím co. Jako vážně. Heureka si tady říká, že 3640 nebo kolik tam bylo za bezdrátový sluchátka, že je to. Že vám se to zdá málo, to je tolik peněz, že bych to ani za to nedala prostě. Já to už mám ráda pocit toho šustění. A pak už mě ty prachy jen tak nešustí. Ty fuku, ale je tohle co možný. Jo, to bude asi takhle. Část druhá, kecáň vokolo, protože se ta mrcha nehodlá načinst. Sakra, to už mělo být dávno připravené. Proč jsem začíná od psa? Proč? Mala jsem si to načíst už rovnou předem. A bylo by. To jen prostě nezbývá fakt vůbec nic. Ale aspoň, že zase. Řeč nestojí, nějaký infičko, když tak padlo. Jo, někdy je jednodušší říct prostě ne. A je to. A se bude nejlepší dát si pryč, je to demo, aby mě to nesvádělo kliknout na ten vozejk. Ne, takhle, ne, neklikej bez hlavě na ten vozejk zase. Jo, to je hrozně jednoduchý odkliknout vozejk. A pak už by se mě ty penízky splácet nechtělo jen tak. No, to jsem si říkal, protože viděli si takových 1600 korun navíc, pak už to půjde. Že už si to pak ani jakože nepřijde, že si to vrátí do normálu ty peníze. No nic s tím nepřijdeš, naopak získáš. A já pak takový, jo, kdybych vzal 1800 korun. Já jsem ráda, že tak z něčeho důchodu dostanu pár stoveček, takový dvě stovky. A jde mám sakra vzít 1600 v tuté době. Teď já sakra nemůžu vůbec vydělávat, jeden zatracený den mi peníze nedá prostě. Jenom tak kus žvance. Tak jo, budeme uděláme výměnej obchod. No to je fakt adekvátní. Rohlíky za Just Dance. To by se tady vypadá, že se někdo bylo ženy zbláznil prostě. A pak co mi tu dáváte? Hele, prachy 1600 mi dej a ne nějaký rohlíky. A pak. Ty rohlíky byly poctivě, vlastně ručně dělaný. Prej to má cenu 1600 korun normálně. A pak, no kdyby těch rohlíků bylo 1600, to už by byla jiná, ale za dva nuzný rohlíky. A pak to nejsou rohlíky, kdy to bude zlatíčka. A pak to vy jste tady celou dobu tomu říká rohlíky. No protože tomu říkáte rohlíky vy, abyste se nedělali, co je to, co jsou to zlatíčka, ježišmarja. Celozrnný rohlíky s takovou směsí s různýma těma zrnama. Prostě, jak to mám říct vám lajkům. Řekněme celozrnný rohlíky, a to pochopí naprosto každej. Ty kráso, 1600 rohlíků. To je naprosto šílený počet prostě. No, kam jsme došli? K rohlíkům. Ty mi se to ale jako vůbec lidi nelíbí, ale jako už jsem to tam dala. Už je pozdě. Už to nemůžu dát zpátky. Ještě jsem se rozhodoval, jestli tam to video vůbec z publiku, ale vědně jo.
Jo, část druhá. A ne spíše to kecání okolo. Ne, počkej. Já nevím, jestli to mám vymáčknout, nebo... Čekat dál. Já jsem trpělivá šaša, já se bojím. Co zás? Vážně pokouší ta hra mou trpělivost. To je čas v kameře. Já říkám, ale... Kdyby to moje, byla moje vina, že se tu seká, tak jako... Já se jako omlouvám se, ale... Já se nemám omlouvat, za co? Protože moje vina to vůbec není, že tohle co nefunguje. Ach, ta technika. Furt něco. Tak nic evidentně. Vypadá to, že to dopadlo ho takhle, že už to nemá cenu vůbec. I když já normálně zase tuším, že jakmile to, jakmile ukončím to nahrávání, že se to právě načte v tu chvíli. No, počkat. Ještě chvíli počkám. Hele, dávám tomu šanci do 20 minut. A jak to prostě přesně v 20 minutách nebude, tak už to má smůlu prostě. Já už si takhle připravu úvodní řeč, teda konečnou řeč. Jo, asi, jo, už vím. Teda, to je název, co? Jsem 4.6. série, jak zničit život Noře Langrabové, část druhá, a neb stále čumíme na stále otáčí se zelený kostřod čtverec, no teda. Spíhám, už jenom pár minut zbývá mi a ta mrcha se pořád točí a nechce se už objevit. Hra zatracená, co to má pak znamenat? Haló, proč teď zpívám spěchám a s nějakým svým textem? Já takhle začnu zpívat, přemýšlet, teda mluvit do toho a už to je. Díky sobě za to kafe, to mě aspoň krapet uklidní. Mrcho jedna. No, tak co nic nebude. Nepočítejte to jako druhou část. Počítejte to jako takový menší monolog a zrovna jsem přitom chtěla to, natáčet další čas. A běda tomu, jestli se to pak to zmotoří. Takže nazdar a snad se uvidíme v lepším čase zase příště. Se to nebude takový fiasko a i když bych se stejně neměla bojovat, tak stejně je mi to líto, mrzí mě to, že se to zase stalo. I když někdy se to nestalo takhle extrémně, to je fakticky hrůza. Co se to tady je zase? A co se právě zase stalo? A říkal jsem nějaký infíčko bez tak, takže si myslím, že to nebylo tak úplně prázdně vyhozených 18 minut času. No 19, teď už právě nabíhá 20. minuta zrovna. Takže nazdar, já mluvím tak pomalu, aby se to náhodou ještě nezmotorovalo, ne, říkám to fakt ne. Takže nazdar a uvidí. No na takhle pomalu zase snad ne, protože já pořád tomu dávám šanci. Ne nic, poslední šanci už to mělo dost. Takže nazdar, uvidíme se zase příště. A běda tomu, jestli je to ještě fakt běda, fiasko, konec.